Přilož ucho k zemi a slyš provolání svobody a připoj se k nám. Ty jediný skrz soumrak dne zůstaneš. Mluvíme o slepotě, síle, změně, nemocní televizí a růženci. Jsme cizinci své vlastní duše. Umíráme a rodíme se. Chceme znát, vědět, mít, aby jsme jednou vše ztratili. Pro smrt, pro sebe. Něžná stvoření na nebi absolutna. Bez přátel v nás, v rodině stínů a žalů. Zesnulý. Ve stínu svíce vykreslí plamen tvou tvář. Mé ruce dotýkají se hvězd, tvých ňader. V mléčné dráze tvých očí spatřuj naději, odkaz ustrašených matek. Kdo tě vlastně zná? Teď, v hodině konce, ve vteřině vyhasnutí, blažené minuty potopy. V noci zkusíme zemřít. Za svědky bereme hotely a silnice. Tam nad městem poznáme líc i rub reality. Máš prachy teď, tady. Saď na mě. Závod o tiché místo. Ze chřtánů vlny extáze a samotářského rána. Možná, že tě znám. A možná, že znáš ty mě.